Aha. Samozřejmě. Kamo, OK, a dost. A dost, a dost, a dost. A dost, kámo. Ten týpek prostě pošle setup a pak pošle. Ten koberec zakrývá všechny kabely, proto tam je. Kámo, tam to se jenom poslal kvůli tomu, že to je supreme. Kámo, odhalil jsem ho. OK, to je cringe. Proč je tady komp a tady reprák pod stolem? To je interesting case. Červenou caseku jsem tady nikde neviděl. To nechápu, co je tady to pod tím. Proč má reprák kurva tam, kde má nohy? To není komp, a co to je? Na to má nohy asi? No ale v pohodě, ale schodil bych ten komp do hoven a koupil bych tam druhý monitor. Když máš tak obří stůl. Máš decent podložku, všecko decent, OK. Ale výstavka? Fortnite Battle Bus? Pringles New York Hot Dog? Fortnite Batman. A nevím, proč tady máš raz, dva, tři, čtyři, osm, devět repráků. Takováhle podložka stačí ráno. Halo, proč jsem odzumlej? OK, co je main monitor? Co jako koukáš do mezery, nebo jak sedíš? Klávesnice je clean. Ale strašně rychle by se bylo, mě musí zasrat. Not bad. Tohle v pohodě budget setup. Akorát já nevím, jak u toho sedíš. Protože když u toho sedíš, tak se buď musíš dívat tam, nebo tam. To je zvyšek klávesnice, to je HyperX. Mě přijde, že reálně kamo u klávesnice, jak máš mechanickou klávesnici, která má prostě červený switche třeba, tak jsou většinou všechny stejné. Jakože není, že by nějak byla na hovno vyloženě. Kamo jako bílé klávesnice, tohle třeba vypadá clean, ale zase se to prostě. To jsem dneska malem zničil monitor, on se jenom otočil. Co? OK, rohovej stůl setup. OK, insane RGB podložka. Kamo, tahle podložka je dobrá, ta RGB, ale v té druhé verzi. Ona tahle podložka se prodává úplně obří ještě. A nemám moc rád tady ty podložky, já nevím, proč všichni prodávají tady tyhle podložky. Ty to je totální garbage prostě. Ty vůbec nemůžeš jezdit nahoru. Máš prostě místo jenom do boku a nahoru nemůžeš jet. Proč všichni prodávají takhle ty prodloužený ty podložky? Co je za podložka s tou mapou? To je nějaká basic úplně. Ale to v pohodě, insane barvy sladěný. Možná má rohovej stůl, no, takže jako tam úplně druhý monitor tam jako úplně nevím, jak by vymyslel, no. Měl tu Razera a rozjebala se ti. Hele. OK, super. Insane TikTok lights, sladěný do červený. Chtěl by to druhý monitor, bro. Ale bojím se, že ten týpek nemá kam jinam dát komp, protože tam má vyjebaný šuplík. Což mě připomíná, že já se musím odjebat tady ty šuplíky z mého stolu a dát si tam nohy. Protože jakoby mě ta deska toho stolu drží na těch šuplíkách. A si chci dát ty šuplíky do hoven a dát si tam normálně nohy, ať prostě mám místo. To je v pohodě, no. Hodil bych tam druhý monitor, ale nevím, jestli se dá to. Dole mám topení, a mám taky. Máš IKEA? Hele, já nevím, jak to je, čo retro. To je asi stůl z IKEA, ale ta deska je na tom daná normálně deska, co se dává do kuchyně. Aby do toho nešla udělat díra do toho stolu. Protože já jsem měl dva stoly z IKEA, jako tohle stůl taky z IKEA, ten základ. Ale já jsem měl dva stoly z IKEA, jeden rohový, jeden normální a vždycky jsem do nich udělal díru. To je strašně easy do toho udělat díru do toho stolu. Takže teď mám tu desku, mám prostě takovou deska, co se dává normálně na kuchyňskou linku. Je to udělaný z toho. A do toho prostě neuděláš díru ani za kokot. Tohle v pohodě. Akorát by mě to triggerovalo mít takhle tu podložku. A radši bych si dal ten komp do hoven, ať si to můžu dát to normálně. Jestli to teda jde samozřejmě, že jo. OK, subscribe, nádhera, tak se mi to líbí. To je v pohodě. Čet, já nevím, akorát takovýhle setupy jsou v pohodě, jediný co prostě, tak bych tam hodil ten druhý monitor. Ale nikdo nemůže tam dát druhý monitor. Protože ten komp musí mít na stole, nebo tam prostě nemá místo, že jo. OK, tak tady bych ten komp dal 1000000% dolů a koupil bych si nějakou lepší podložku. A nebo rovnou druhý monitor. Čet, když už si kupujete podložky, tak jestli můžete, tak si kupte takovouhle obří prostě. Co máš přes celý stůl. A nebo si kupte nějaký velký čtverec pod myš. Ale že ty podložky, co jsou takhle, tady tyhle podložky jsou největší hovna. Největší hovna. Aha, na Izraela. Jo, to je tohle Glorious XXXXLLLLLL. Protože tady ty podložky prostě, já nevím, jako je hezký, že tu podložku máš pod klávesnicí, ale... OK, oh shit, tady je TikTok Cloud. OK, jak to vypadá sick, ale pozor. OK, TikTok Lights.
Kam tohle vypadá dobře. OK, tohle vypadá dobře, jak má tu patrovou postel a má ten kom schovaný v tom. OK, jak to ještě vypadá clean, ale tohle. Takže vypadá dobře, jak to tam má schovaný. Ale jako tady si to doslova říká o 5 monitorů třeba. Víš, co bych si actually koupil? Koupil bych si takový to rameno na monitory. Aby to takzvaně nedojebalo ten clean look. Koupil bych si to rameno na monitory a normálně bych si tam najebal ty monitory na to. A jak to je clean? To bude taky ta glorioska, ne tohle? Abo nějaká taky huge podložka. Ten stůl je na zdi. Já nevím, jak se vypadá to rameno. Rameno to má ten monitor. Ale nevím, jestli by se tam fitnul, nebo by se tam nějak dalo dát. Takže nevím. Tam není díra. Aha, tak to je nevím, ale nějak druhý monitor bych tam dal, překamo. Mít takhle obří stůl a jako srát se s jedním monitorem bylo annoying. Ale jo, je to clean. OK, what is this? Holy shit, tady, kamo, to je jak small. Ale fitnul to týpek to bylo docela dobře. Kamo, mě by zajímalo, jak vypadá celá ta místnost, to vypadá, že strašně malý. Jo, tohle je good. Celá podložka, komplet ozdenej dole. Jeden monitor. Tohle je v pohodě. Tohle je good, tady ještě fitnul rameno na mic. Tady by asi druhý monitor nefit, no. To je bohužel unlucky, tam je strašně málo místa, ale na to, jak tam je málo místa, tak to je actually udělaný dobře. Toto jest actually udělané dobře. Takový rohovej stůl na půl. Jak kurva hraješ, kam, ale se musí hrát strašně divně, ne? Být strašně jakoby nakloněnej takhle nějak. To je prej na píču, když jakoby hraješ a jsi nakloněnej jakože jedním ramenem dopředu. Že prej si něco kurvíš, že se kurvíš tím rameno nebo jak něco, jsem slyšel. Nejsem nakloněnej, nejsi. No, znamená, jak sedíš. To je v pohodě. Ale bro, zase huge tool jako kod, normálně bych sem hodil druhý monitor. OK, check cloud pozadí. No ale v pohodě. Akorát zase prostě, tady tyhle podložky, kámo, vyjebaný. Jako, jestli ti tolik místa stačí, tak proč ne? Ale já bych si musel zhodit komp dolů a koupit si prostě nějaký velký čtverec pod myš. Jako podložku. Prostě na tomhle bych nedokázal hrát. Na co druhý monitor? Kámo, to se nedá vysvětlit, dokud ho sám nemáš. Jako reálně druhý monitor je prostě... Jakmile budeš mít druhý monitor, tak už nechceš mít jeden. A to nemyslím jenom, když streamuješ, to prostě... Díval by se, kolik lidí reálně má druhý monitor a ani nestreamujou. To má strašně moc lidí. Fugit, však jsem se na ní koukal, Fugit. Prostě fakt druhý monitor, jako já třeba když jsem ho ze začátku taky měl, tak jsem taky nevěděl, co si tam mám dávat nebo tak něco, ale pak se s tím prostě naučíš a chceš prostě dva monitory chceš. Jako jakmile máš dva monitory, tak pokaždý jsi na jednom, tak to je pain jako kot. O, to je clean back plocha. Tohle je v pohodě. Pohodson. Tohle je good. Akrát tady bych já to asi, mě by to nestačilo tady tohle. No, na asi Martixe, ale tak ten druhý, reálně či druhý monitor stačí hovno. Klidně si nechte si jeden main a druhý si kupte a leží nějaký hovno z bazdoše třeba za litr. Co je jenom full HD, nebo ani to nemusí být full HD. A uvidíte sami prostě, to je worth. Nemusíte kupovat 144 Hz, vole 4K druhý monitor. Stačí, já mám druhý monitor 60 Hz, leží už třeba 4 roky ho mám prostě. Mě druhý monitor strašně tahá oči, nedokážu se soustředit. Tak to asi bude můj problém, chat. Možná proto hraju na píču, no, na streamu. OK, let's go, oh shit, insane shake. Oh, dostal houbu. Cože, úroveň 239. Aha. Takže grinder. Předplatit. Když tak klikně na tady to tlačítko, když tak. Ukáž? Jo, tohle v pohodě. No, to úplně stačí. Dva monitory. Prostě čtverec pod myš. Tohle dosáhá akorát. A jedeš. Nevím, proč tady je teda toto. Nevím, co jako je tady glitchnutá zásuvka, jen tak prostě. OK, samozřejmě, OK, chceš mě říct, že máš jen tak položený AirPody přímo vedle myši. OK, fucking baiter. WTF, to co je? On má toastovač pod stolem a Insta si udělá stoly. Insta si udělá toasty, když má hlad. No to asi něco na Wi-Fi. OK, tohle je good, ale actually. Tohle je good, to měl lifehack, ne? To měl Geekboy říká, že to je lifehack, ne? Nebo co, tady tohle? Že prej to je na piču mít komp na koberci, nebo co? Že prej to je dobrý. Nevím, jak to udělat, abych měl dva monitory. Jo, však říkám, čer, jako, když tam nemůžete vole dát dva monitory, nebo tam nemáte místo, tak jako bohužel, že jo, jako si nic nenaděláte. No já to toho nenutím, že jo, prostě když to nejde, tak to nejde, no bohužel. Sás boostband, správně. Ale v pohodě. Tohle je good. Tady to místo asi stačí, actually. Já bych se ale trochu asi posunul ty monitory. Že bych spadl mě někdy mrdnul do toho.